tohle prádlo je fakt neuvěřitelný, ale já prostě teď tady s tebou nemůžu spát. Aha, a co tady, tady jako děláme? Aha, takže ty se mi to teď chystáš říct, že jsi našel tu pravou? Budu táta. Já si ho tady honím jako magor. Můžu se zbláznit, abych vyprodukoval co nejlepší spermivo. A kdo je do prdele tohle? To je dárek od maminky. Je dobrý den, paní Štěpová. Možná bude lepší, keď vyrazím. Ježiš, díky, ale počkej, já myslím, že jsi mě špatně pochopil. Já jsem jenom myslel, že když jsi mě pozval k sobě nahoru na panáka... No, právě, na panáka, ne na kafe.